у тебя руки сильные, работай руками. Руки на место. Руки на место. Руками работай, Дэвид. Он пропускает. Уживайте то. Жди руки его. Сейчас пойду. Вот сюда, закидывай. Руки. Молодец, Дэвид, все как надо. Руки на место. Руками, работай здесь руками. Руками, Дэвид. Руки наверх. Не жди, работай руками. Вот так, добивай. Колено. Разорви. Дэвид, руками можешь стилануть его. Руки. Смотри, он потерялся. Руки здесь. Работай. Колено. Руки. Закидывайся. Все время кидай. Кидай. Руки. Он потерялся. No, minor. Well played. Pressure. That's it, David. That's it, one. Keep behind, David. Well played. Minor. Давай, руки держай. Вот так. Well done, David. Good lad. Let's keep. One, David. Jump, let's keep. Руки. That's it, David. Go on, lad. Dámy a pánové, první krásný kolo. Natlačíš zase ramky, povolíš pilotku a koleno na břichu. Dávej baka, on nemá tvrdý údery, ale vrátí jak dospělý. Dobrá práca. Dobrý, Erik. Руки, колено. Kick and move. Удивляй его, Дэвид, здесь. Вот так. Закинь руки. Поехали! Руки колено. Не кидай правую ногу. Ноги затрагивают энергию, не надо ногу бросать. Руки. Pojďte, unavený! Tak to bylo krásné načasování. Руки наверху, атакуй руками. Pojď, Erik, pojď, unavený! Dámy a pánové, co na to říkáte? Dámy a pánové, pojďme si společně vyhlásit vítěze. Očividně je to všem jasný, kdo vyhrál. Ale přece jenom sluci a respektu. Dnešním vítězem je Erik Stánek. Samozřejmě respekt a úcta soupeři, který to všechno ustáli. A zapojil Eriku, druhý zápas, co se, jestli se nepletu, od té doby, co se sem vrátil.
popiš nám svoje pocity, jak se cítíš a jak si momentálně užíváš to vítězství. Tak, děkuju všem, že jste přišli! Děkuju Bangor, Marshall Hart, děkuju tady Gypsy Stretch Markovi, konečně to můžeš uvádět ty, když tady jsou já. Postrané tělocvičně, kde jsem dostal medailu. Chápete to? A vy tady chodíte zápasy za prachy. Sakra, proberte se, kluci. Máte šanci, tak to využijte. Eriku, krásný slova, inspirující, motivační, souhlasím s tebou, ale dneska si ukázal excelentní výkon. Nejenom, že si ukázal zkušenosti, ale hlavně techniku flow a zachoval si klid. Jak bys si ho hodnotil? Čekal jsi ty sám, že to bude dneska takhle dobře? Řeknu to upřímně, ten kluk má sílu jak bejk. Já jsem šel o 2 váhy, víš? Ten kluk váží o 15 kg víc než já, takže já jsem to vzal, nebo věděl jsem, že nemá ty zkušenosti, co já, ale říkám, mohl mě praštit, jo, a mohl být vymalovaný, ale zkušeně jsem si to pohlídal. Já mu děkuju, že do toho šel, já mu děkuju, kluci, ten kluk má srdce, šel do toho, děkuju mu, ale jestli mohl, chtěl bych poděkovat tady rodině, tady z Loyaltonu, bratrancům, děkuju, že jste dorazili, kluci, a co bych chtěl nejvíc říct, to ten zápas, co věnovat mimo Strejdovi, který se léčí už dlouhá léta, je nemocný. Strejdo, to je pro tebe, mám tě rád. Krásný. Ale já si to ještě chviličku nechám, protože jsi ukázal prostě krásný výkon a bylo by skoro, kdybychom ti teďka jako prostě řekli čau ahoj, ale já vím, že v rozhovoru si mi řekl, že tě motivuje tvoje rodina. Chtěl bys si ještě, a tím myslím tvoje blízká rodina, manželka a podobně, chtěl bys si vzpomenout ještě je? Určitě, bez ní by to nešlo a bez dětí. Ta žena ze mnou prožívá peklo, co se týče diet a všeho. Když máte držet váhu, tam mi vyvařuje, jo, a někdy máte špatnou náladu, dobrou náladu. Děkuju ti, lásko, vynahradím, neboj. A kdo je další soupeř nějaký, kde se vidíš v příštím zápase, proti komu, nebo ti to je jedno? Je mi to jedno, kluci, když mě tady někdo vyzve na další eventu, já to beru, kluci, makejte, máte na to 3-4 měsíce, makejte, já jsem teď na začátku. Já jsem prostě měl 5letou pauzu, jsem na začátku, kdo bych to chtěl zkusit, jsem tady, jsem ready, trénuju a dále bych chtěl poděkovat Kurdo tým, chtěl bych poděkovat hlavně tady mému Bráškovi, kterým jsou každý den lidi a tady uvidíte, Sivák je velký šampion, tady to bude next, to bude další šampion. Lidičky, suprový slova od Erika, který si to určitě zaslouží. Jak se vám líbil jeho výkon dneska, lidi?